Petra Bakajsová, hráčka Pražské Slavie. Dobrý den. Dnes tady bohužel neúspěšně. Jak se vám tady hrálo vůbec u nás v Chomutově? Dobrá otázka. Já bych prvně řekla, že určitě výhoda domácího prostředí. Tady ta hala je velice nepříjemná. Co se týče našeho výkonu, katastrofální zbyteční ztráty. Ten zápas jsme si víceméně prohráli sami našima zbytečnýma ztrátama, jak už jsem říkala, a špatnou rotací v obraně. Nepříjemná hala z důvodu čeho? Tady celý to prostředí, jak je ta hala otevřená, nejsme na to zvyklí a myslím si, že domácí budou mít velkou výhodu tady v té sezóně. A v čem vám dali vůbec Chomutovský zabrat? Těžká otázka. Já bych řekla, že jsme nedokázali řešit jejich pick and roll, nedokázali jsme si posouvat hráčky správně při rotaci. Ani bych neřekla, že vyvinuli nějakou agresivní obranu. Ty ztráty jsme opravdu dělali nevynucený sami našima hloupostma, takže nedokážu říct. Určitě to byla chyba obrany, co se týče rotace, a to je jediný asi, co si myslím, že v této chvíli bych mohla zhodnotit. Tak já děkuju a přeju hodně štěstí do dalších zápasů.